Když jsem do škole, říkali mi naši, dobře se uč, ať matura nestraší. Až jednou vyrosteš, budeš nám děkovat. Takový rodič je se školou v suchu, bere nějaký peníze a obdivuje muchu. Já jim ale na to řekl, letos budu v Provence. Já chci být v Monaku a taky v Barceloně, projet se přes Provence a smát se náhodě. Od rána po celý den žít si svůj sen. K Vánocům mi nekoupili prakticky nic, jen 3 páry ponožek a jinak nic víc. Ale já jsem věděl, že je zatím lepší cíl. Ptal jsem se táty, ptal jsem se všech, dokonce i lidí, co byli na plech. A všechny věci hezky jsem si do hlavy vryl. Já chci mít zmrzku za 4 eura ve slevě, spálená ramena, ale úsměv nezměněn. Od rána po celý den žít si svůj sen. Teď už jedu domů a vím, co vím, veškeré mořské plody bez ostychu sním. A když je mi z toho plivno, užiju kapesník báry. Já s rukama v kapsách a sluncem nad hlavou, nemyslím na cestu zdlouhavou. Myslím na stadion a z něj plný pakl trávy. Já chci říct, děkuji za blízkavé moře, chvíle, úžasné chvíle v Barceloně. Za 1. až 5. den děkuji všem.